Ahojte, vítám vás u dnešního videa a dneska se pojďte podívat se mnou na naší dovolenou, kterou jsme strávili celou na lodi. Projeli jsme 4 státy, všechny tyto ostrovky a bylo to naprosto boží. Doporučuju to určitě aspoň jednou za život vyzkoušet, protože je to nezapomenutelný zážitek, tak se pojďte na to společně se mnou podívat. Tak a my jsme konečně tady u naší velké lodi, z této maličký naší, přestupujeme tady tu obrovskou velkou a jdeme se směr ubytovat na naší kajutu. Přesně, já už se těším někam do bazénu, protože je hrozný bazén vedro. bude nejlepší. A na jídlo samozřejmě, a protože nebrali jsme si sebou jídlo a rovnou využijeme nějakého oběda na lodi, Yes. takže... Jsem to zvědavá, no, má to mít hodně typu restaurací. Let's fucking go! Celá loď má vlastně 12 pater, je opravdu obrovská, tak aspoň kousíčky se vám takhle nahrála. A tady už jsou potom nějaké všechny možné sladkosti, to hodně, takže uvidíme, co se z tohohle vybereme a dáme. Tady máme náš první oběd. Já mám jetičí s pozolkama a tady je. Co to je? Ryba. Bílá. Vypadá to hezky. Bylo tady vlastně i spoustu takovýchto maličkých salonků, kde se člověk může sednout a v klidu relaxovat. Co mě překvapilo, že tam bylo i docela dost obchodů, kde si můžete nakoupit jenom tak věci. Tady kasíno. Ty? Dohraješ všechno? A tady je malinký divadlo na lodi. Tak to bylo ironicky, ne asi. Po celé lodi se vlastně můžete pohybovat naprosto bez omezení. Je paráda, že vlastně v bazénu byla vždycky čerstvá voda, je vlastně slaná, kterou napouštějí z moře. A tady máme potom fitko na lodi. Je obrovský, protože je to fitko vlastně na lodi de facto. Je tady stroje Technogym a je tady toho spoustu, takže myslím, že tady něco vymyslíme určitě. Na lodi vlastně byla i takhle sauna s párou, kterou jsme teda nevyužili, protože bylo horký počasí a nepotřebovali jsme se takhle moc zahřát. Tady je takhle na lodi ještě golfíček. A tady nám tírá ještě loď. Tady je potom i pro mimina baby klub. Každý večer je tam vlastně divadlo od 8 a od 10 večer. Jsou tam naprosto krásní představení, sežili jsme kouzelníka, tanečníky, zpěváky a spoustu zajímavého představení. Ale stejně ty západy sluníčka na moři byly naprosto nejhezčí. První zastávka byla v Kotoru v Černé hoře, kde jsme si půjčili lodičku a takhle jsme se krásně projeli po moři. Navštívili jsme samozřejmě místní kostelíček a vylezli jsme samozřejmě pěšky až hezky nahoru. Co to je? Je chrápte normálně? Holub, hlídka tady. Tady máme večeři, předkrm, humus, zbytou a křest se sládkem. Tady dýňový risotto. Na obědy a na večeře jste potom mohli chodit vždycky do restaurace, kde podávali nějaké meníčko, a nebo nahoře byly otevřeny vždycky bufety, kde bylo spoustu jídla. Tím, že ale v té restauraci dají fakt vždycky mini porcičky, tak většina lidí se potom stejně chodila ještě dojídat jako my nahoru do bufetu. A improvizovaný trénink ve fitku samozřejmě taky nesměl chybět. Další zastávka byla na řeckém ostrově Syros. A my jsme se byli projít po městečku a hezky vykoupat v moři. Je to takové malé klidné městečko, kde není moc památek ani moc vlastně ruchu lidí, takže ideální na nějaký odpočinek. To je město holubů. A naše další zastávka řeckého ostrovu Santorini.
Co je u tady tohohle ostrovku nepříjemné, že nás vlastně loď vyhodila dole a my jsme nahoru museli buď to lanovkou, kde se čekala asi hodinová fronta, a nebo hezky na oslíkách. A co jsme zvolili, už vidíte, a Luky z toho měl opravdu velkou radost. Moje lína jinak trošičku. Moje sprintáž docela. Tady jsme na Santorini. Tam chodí naše lodička. Snídaně byly vždycky bufetovou formou, jste si vždycky mohli vybrat, na co jste měli chuť, a bylo tam opravdu velké množství jídla. Takový bary a tam sladký pečivo. Jak vypadá snídaně na naší dovolené? Výlet ještě tady máme v Ancotě v Itálii. Teďka jsme byli v nějaký katedrále se podívat a je tady nádherný výhled potom. Takhle potom vypadaly bufetové obědy. Zvlášť tam vlastně byly ještě 2 bary, na jednom dělali vždycky nějaký hamburgery a druhý byly bary s pizzou, což tam bylo celý den. Vždycky tam i grilovali nějaký maso, jak to bylo jehničí, prase, tak i hovězí, takže vždycky jste se tam vybrali a měli tam i vegetariánský verzi jídel. Tady máme večeři, takže jsme si dala grilovou dýni, lososa, grilovaná mrkev, řepa, avokádo a je tady listový salát, trošku mozzarelly a tady je zase řepa, avokádo, hovězí, brambory a pár těstvin. Tady byl další salonek večer. Tak to teda vypadal náš výlet na lodi, pak jsme se vrátili zase zpátky do Benátek, kde jsme strávili ještě další 2 dny. Tady jsme v Benátkách na místních trhách. Oh wow, they got strawberries. To je. A tady to je teda konec naší dovolený. Doufám, že se vám takovýhle typ videí líbil. Ještě jednu věc, kterou bych chtěla říct, tak na té lodi tam se vlastně musel platit internet. Není to úplně levná věc, co jsem netušila, a to je asi jediná věc, která se mi nelíbila na tom všem, jinak to bylo naprosto boží. Já už jsem tady doma, jdu se zase věnovat trénování lidí, zase svýmu fitku a tady naší malinký bestii, že?